No, mě dala jednu velkou věc, a sice, že jsem strávil celý svoje mládí právě na Akademii výtvarných umění mezi mladými lidmi. Takže já jsem vlastně byl pořád mladý. Přestože jsem stárnul, tak neustále chodili noví a noví posluchači mladí. Jo? Takže to bylo úplně ideální řešení. Já jsem vlastně dělal to, co mě baví, a byl jsem v nádherném prostředí, takže já jsem si svůj život strávil vlastně tady na akademii velice dobře. Tak mě na instituci nevadilo vůbec nic, protože tady byla taková atmosféra velice jako přátelská, jak ohledně kantorů, tak posluchačů. Byla to taková jako celá velká rodina. Nikdo nikomu nevadil, nikdo nikomu neškodil. Prostě to byl takový jako azyl úplný. Škoda teda, že časem prostě ta doba, která tenkrát byla, byla taková dost jako nejistá, že jo, a tak některé věci se dali i nedali dělat, ale prostě fungovalo to perfektně. Takže když třeba posluchači měli nějaký problém jako politický, někde něco vyvedli, tak škola se za ně postavila jako jeden muž a prostě je nepotopila, že jo. Naopak je vždycky vytáhla z toho bahna, do kterého se dostali, takovým způsobem, jako mladí lidi do všeho jdou po hlavě. Jo. Já jsem měl důchodový věk, takže jsem mohl jako odejít do důchodu, anebo nemusel. Naopak škola jako říkala, že bych tady mohl zůstat nadále, hlavně posluchači, protože oni byli zvyklí, že já jsem tady byl takřka 24 hodin denně, takže jsem byl kruce kdykoliv, k čemukoliv a vždycky. Jenomže ta doba, kdy přišel pan Knížák na školu, tak byla taková, že jako mě nevyhovovala. Takže smysl, který jsem předtím měl toho působení tady, tak ten se vytratil, tak jsem odešel do důchodu. No. Pak jsem ještě 2 roky pomáhal bratrovi na hotelu, pak mě zemřela manželka, tak jsem si říkal, co já budu dělat tady v zabetonovaném městě, tak jsem se odstěhoval na venkov, kde už 22 let žiju v přírodě.